12. únor 1941. Do libýské metropole Tripolis přijíždí nacistický generálporučík Erwin Rommel, aby se chopil velení sboru zvaného Afrika Korps, jehož muži se zde začali den předtím vyloďovat. Právě on a zprvu pouze 30-tisícové jednotky Afrika Korpsu mají zvrátit poměry na severoafrickém bojišti druhé světové války. Samotný Erwin Rommel, favorit Adolfa Hitlera, je už delší dobu na vzestupu, ale teprve v Africe zazáří naplno. Stane se z něj opravdová vojenská hvězda, jeden z nejodvážnějších strategů historie a miláček Němců s přezdívkou Pouštní liška. Velké uznání si však vydobude i u západních spojenců. Dokonce se dostane i na obálku časopisu Time. Na výsluní se však nebude hřát dlouho. Už za 3 roky ho potká Proleckého překvapivý konec, jako vystřižený z nějaké antické tragédie. Erwin Rommel se narodil v roce 1891 v Heidenheimu, asi 80 kilometrů východně od Stuttgartu. Na rozdíl od většiny pozdějších generálů Wehrmachtu nepocházel z bohaté šlechtické rodiny. Naopak, co by syn učitele si všechno musel vydřít sám. O své budoucnosti má však jasno už od začátku. V 19 letech vstoupí do vojenské školy a když je mu 23, začne první světová válka, v níž s neuvěřitelnou statečností velí pěchotním sborům. Jeho poznávacím znamením je neúnavný útok doprovázený překvapivými strategickými manévry. On sám vždy útočí v čele svých mužů a je tak ohromně populární, že nakonec získá nejvyšší německé vojenské vyznamenání a válku končí v hodnosti kapitána. Do poválečné doby jde už coby ženatý muž. V roce 1916 si v Gdaňsku vzal jistou Lucii Marie Molinovou, o 12 let později se jim narodí jediný syn Manfred. Erwin stále slouží v armádě a po otcově vzoru učí na vojenských školách v Drážďanech či Postupimi, kde také vydá své válečné paměti s názvem Pěchota útočí. Jde o bestseller, který si se zájmem přečte i kancléř Adolf Hitler. Sympatie jsou oboustranné. Rommel sice nikdy nevstoupí do NSDAP a její ideologie je mu tak říkajíc ukradená, ale nástup Hitlera k moci kvituje s potěšením jako prostředek k navrácení německé hrdosti a možnému rozpoutání další války. Hitler nejprve Rommela osloví, aby zajistil bezpečnost sjezdu nacistů v Norimberku v roce 1937 a když se osvědčí, v září 1938 mu nabídne funkci velitele zvláštní jednotky, která má na starosti vůdcovu bezpečnost na cestách. První Rommelovou akcí je tak Hitlerova cesta do obsazených Sudet v říjnu 1938. Když začne v březnu 1939 okupace celého území Čech a Moravy, vyráží Rommel s Hitlerem znovu na naše území a údajně je to právě on, kdo mu poradí, aby jel ihned triumfálně na Pražský hrad a odtud vyhlásil protektorát Čechy a Morava. Rommel pak zpozdálí asistuje i rozpoutání druhé světové války v září 1939. Fascinuje ho, jak při útoku na Polsko německé tanky bleskově obsadí velkou část země a i když celý život velel pěchotě, přemluví Hitlera, aby mu při další operaci svěřil velení tankové divize. A to se také stane. Když v květnu 40. roku začne útok na Francii, Rommelova 7. tanková divize se zapojí do boje nevídaným způsobem. Obří rychlostí pročesává řady nepřítele, jeho týlu působí chaos a pak pokračuje dál při jeho pronásledování s oblíbeným heslem. Když se nepřítel dává na útěk, náš útok teprve začíná. V této bleskové válce, takzvaném Blitzkriegu, zdolá jeho divize dosavadní tankový rekord, když během 24 hodin postoupí o 230 kilometrů. O přesné pozici jeho jednotek ztrácejí přehled nejen nepřátelé, ale často i rozzuření nadřízení, a tak se Rommelovu útvaru začne přezdívat Divize duchů. Po dobytí Francie je Rommelovi přidělen jeho životní úkol. O co šlo? Severní Afrika byla dosud mimo zorný úhel Adolfa Hitlera, ale jeho italský spojenec Mussolini se rozhodl, že ze své kolonie Libie napadne sousední Egypt, tehdy pod správou Britů. Kdyby se mu podařilo dobít Suezský průplav, přetěl by klíčovou tepnu pro zásobování britského impéria, což by mohlo dost dobře rozhodnout celou válku.
Jenže Britové se z italské invaze brzy vzpamatovali a zatlačili jejich jednotky zpět, hluboko na libyjské území. V té chvíli se Hitler rozhodl, že pošle Italům na pomoc jeden vojenský sbor, jehož velením pověří čerstvého generálporučíka Erwina Rommela. Ten 12. února 1941 přistává v Tripolisu a jeho Afrika Korps se dávají do práce. Pouště severní Afriky jsou pro Rommela jako sen. Tady může svou taktiku bleskových tankových přesunů realizovat bez jakýchkoliv omezení. Skutečně jeho rychlá ofenzíva, kterou nečeká nepřítel ani nadřízení, zažene Brity až na území Egypta. Přitom se bavíme o tisíci kilometrech území, které Němci spolu s Italy dobudou za pouhé 2 měsíce. Pak se však ukáží 2 slabiny tak rychlého postupu. Za prvé, zásobovací trasy se tak strašně natáhnou, že mužstvu dochází proviant a vozidlům benzín. A za druhé, rychlý postup znamená, že Rommel za sebou zanechal jednu nedobitou kapsu. Přístavní město Tobruk, k němuž se bude muset vrátit. A to je problém. Město brání mezinárodní síly tvořené Australany, Indiči, Poláky. Půl roku je bude podporovat i 643 Čechoslováků z 11. pěšího praporu britské armády. Myslíte, že se z vás posereme, nebo co? Rommelovi nakonec bude trvat celých 400 dní, než se mu Tobruk vzdá. Jeho pokoření v červnu 1942 a následné posunutí fronty až téměř ke Káhiře je však největším vítězstvím jeho kariéry. Ve svých 50 letech je jmenován nejmladším polním maršálem v německé historii a propaganda z něj dělá největší hvězdu Wehrmachtu. Zajímavé ale je, že fešák Rommel sklízí uznání i na západě. Válku totiž vede, jak se patří, na důstojníka ze staré školy, k zajatým vojákům se chová podle ženevských konvencí a masakry civilistů, které jsou v plném proudu na východní frontě, se u něj nedějí. Jeho šťastná hvězda však začne pohasínat na podzim 42, když Britům, teď už ve vážných nesnázích, začnou pomáhat Američané. Nejdřív pošlou na pomoc jen nové tanky, ale nakonec se sami vylodí v Alžírsku a Maroku, což je jejich první nasazení na této straně Atlantiku ve druhé světové válce. Rommel se tak dává na jeden z nejdelších a také údajně nejlépe provedených ústupů v dějinách, když zbytky svého sboru stáhne z Egypta až do 2500 km vzdáleného Tuniska, kde má pocit, že se bude moci lépe bránit proti přibližujícím se protivníkům. Ale je v kleštích. Začne mu být jasné, že tady už není pomoci a žádá Hitlera, aby mohl zbytek vojska urychleně evakuovat do Evropy. Hitler ale ústup nikdy nepovoluje. Rommela pošle na dovolenou a zbytek Afrika Korpsu nechá vést marný boj, který skončí v květnu 43 kapitulací a spojeneckým zajetím. To je tečka za nacistickým dobrodružstvím v severní Africe. Od této chvíle se Rommelův vztah k Führerovi mění. Jeho další nasazení to jenom potvrdí. Na podzim 43 dostává za úkol inspekci takzvaného Atlantského valu proti případné invazi spojenců do Evropy. Následně zde má být i jedním z velitelů německé obrany. S Hitlerem se však vůbec neshoduje na jejím vedení a přijaté řešení je nakonec polovičaté a nefunkční. Když 6. června 1944 k vylodění opravdu dojde, Rommel ani není na místě. Kvůli předpovědi špatného počasí si spolu se svým štábem vyhodnotil, že invaze je nemožná a odjel slavit do Německa narozeniny své ženy. Když se pak narychlo vrací zpátky do Francie, má hasit požár, který už uhasit nelze. Všechno jde ráz na ráz. 15. července. Rommel píše Hitlerovi dopis, ve kterém naznačuje, že válka je prohraná a že by měl uzavřít separátní mír se západními spojenci. 17. července spojenecký letoun zaútočí těsně za frontou na Rommelovo auto a polní maršál je těžce zraněn na hlavě. 20. července. V Hitlerově bunkru Vlčí doupě je na vůdce spáchán bombový atentát s pikleneckou skupinou vedenou plukovníkem Klausem von Stauffenbergem. Má vést k státnímu převratu a vyjednání míru se Západem. Hitler ale jako zázrakem přežije a všechny spiklence začne bez milosti likvidovat. Po tvrdých výsleších začnou nitky vést i k Erwinu Rommelovi. O
O jeho zapojení do spiknutí nejsou dodnes hodnověrné informace, ale vše nasvědčuje tomu, že Rommel o chystaném atentátu minimálně věděl a nic neohlásil, což samo o sobě znamenalo vinu. Vůdce tedy řeší zapeklitý problém. Musí potrestat jednoho z největších miláčků národa, aby to nevzbudilo příliš mnoho nepříjemných otázek. A tak 14. října 1944 zastaví u Rommelova domu, kde se polní maršál stále léčí z těžkého zranění hlavy, auto s dvěma generály. Ti mu přináší tuto zprávu. Máte na vybranou. Buď vás postavíme před soud za velezradu, vyvlastníme váš majetek a vaši ženu a syna může čekat koncentrační tábor, anebo spolknete kapsly s kyanidem, my řekneme národu, že jste jako hrdina zemřel na následky zranění, vystrojíme vám státní pohřeb se všemi poctami a rodině budeme vyplácet doživotní rentu. Šokovaný Rommel má 15 minut na rozmyšlenou, ale není o čem přemýšlet. Krátce se loučí s manželkou, pak s 15-letým synem Manfredem, nasedá s generály do auta a za městem nechává zastavit. Za pár minut je po všem. Tak končí kariéra muže, který, obrazně řečeno, nastoupil do Hitlerova vlaku, vezl se v jeho luxusním kupé, aby nakonec zjistil, že se z něj nedá vystoupit.